Cvičte s námi pravidelně 20 minut denně a zvítězíte nad bolestí. Zapojte se do programu Hýbej se Česko se značkou Voltaren. Já už cvičím. Začněte také. Tato cvičení jsou navržena tak, aby byla dobrá pro vaše tělo a neměla by vám způsobovat žádnou bolest. Cviky neprovádějte, pokud vám způsobují bolest. Před zahájením nového cvičebního programu se poraďte se svým lékařem.